To bude easy tohle. Když je tady G, snad. Ještě mě neodchytne ten zák s tím masuem. To bude v pohodě. Snad čeká na tebe, tankuj si to sám. Ať to nebudu tankovat. Přijdu creepy, kurva. O bože. Nevadí. Se stávají tě nejlepším. A nebo? Udej. To stíhá. Wow, dobrý doč, ty vole. Špatný trady. Ještě nechápu furt, jak mě trefil tím kvečkem, prostě mi dali, ale... OK. Ani piču, to mě netrefí, že vole. Ajaj. Yes. Easy. Ještě potřebuji little bit holdu. Ale ne, nepřijdou ty miniony. Přijdu o miniony. Začnu mým farmit. Hashtag preform my farm. Nice. Co na to? Co na to? Easy kill. Jo, nice hit. Wow, se bojím už. A tep. Tak
Ne. Nechápu, jak mě to mohlo uknout. Pro koho to byl kill? Dobrý. Pro Ramu se mě. Čtyři bot, tři bot. No draka. Použij to Ečko. Lucky. Dva summonery dole. A doformil jsem ho. Fuck. Co to je? To flashnou, vole. A co to je? No, flashnou. Fuck me. No, F. Tadyž. Nice. Co sraný Ramus. To nezabijem. To nebudu dávat. Little bit overstay. To bych mohl využít. On půjde back asi. To nebude koko. Ah, oh, ty vole. Fuck me. Dobrý, tohle to přežívám. Nice. Pojď, yes! Teď mě kry. Nice. Já potřebuji jenom asist. Nice, mám asista. Nemám? Mám. Nice, ty vole. Ten svůj kokot. Ano, už to chce rým, no. Bože. Z
to je za som? Je to pryč. Zrovna mě zastrachila. Laker. Nice. A ty kokot. Nice. No to nevím, jestli to nebude overstay. No prdele. Samozřejmě, že to už bylo overstay, kurva. Prdele, to jsem posral. Tylo je dobrá. Tam radši doběhnu. Mrip. Ha. Ha. A takhle. Laker. Calculated. Hej, neber mi tu farmu. Easy. Je tady tohle? Znásilnit? Slovo. Nice, ty vole. Tak jsem dostal potaháno, no. Ale kvadra kill, kurva. Stýluješ taky furt. Jedno žrnče. Jebát, Herald. Je push. A jdu na nákupy. Fuck.
Tak jo, tak jo. Jdeme. Team. Team, hello. Easy. Už to chce pentakill. My nic nepušneme, on tady bude jenom spawnat, ty zase ani kvěčka, ne? Aška je tak easy. Jdeme backa. Posílám. No, tak nic. Další fighty. To je furt, ne teďka. Sledu na to. Lepší bude, když pušnu. A nevím, jestli si zpomohl kam. Tam nejdu. Pozdě. Vedle. Hej, laké. Díky, Brome. Ocean break.
To si nevšim. Nevadí. Easy. Fuck this shit. Ty vole. Jenom lifestyle. Nice. Zničí se tu Tauru. Ježíš, to je idiot. Nevadí. Brak. Brak. To je Ocean, myslím, ne? Další. Kdyby se nám ho dělal taky. Takový Hildragen. Na hit. Ramos. Zlej stylu se blbě brání něčemu, co? Co má tolik armor? Snad to vyhrám.
Aspoň nesestoupím. Jdeme do nich s násilním. Kapa. Nemám flash, to mě jebe. Ne. Pojď sem, ty kurvo. Neban. Prdele. Nevadí. Ajej, GG, proč? Teď nám budu brát pro první turetu na medu. To je v pohodě. Ok, mu to tam, tak si mutní všechny. To je šumák. Oni fokusují to i lávaj, a mě ne. Naštěstí. Snad se do toho fajtu dostanu ještě dneska. To dáme. No tak ne. Easy. No, tak to nebudu psát, jsem kokot.
Nice game. Connected. Channel switched. Den. Čau. A už to funguje, tak pozvi. Kurňa, jak jsem se na vás díval, tak tam jste vyhrávali o hodně dřív, proč jste to hráli tak dlouho. Já nevím, prostě jsme to nedokázali pushnout. A u toho barona to bylo celkem lucky, že jsme to otočili. No to je tak, když se vyhrává a jde se jenom pro killy. Fakt to je na dlouho. No jo, no. Ty hraješ aj Caitlynu nebo Gina? Lušna spíš, víc. A Caitlynu taky, ale toho Gina moc ne, ten mi nejde.
Tak, zjistíme, jestli nechce jít taky na ten spik ten Loula. Spíš nepůjde. Já jsem si nevím, až tu Caitlynu, ty vole, ty jsi to změnil. Změnil, no, protože jsem viděl toho Ezreala. Vidíš, že už jde čubol. Ajajaj, to dopadne. Nevádí. Tak příručně si budeme nadávat. No, to bude taky fajn. Tak ono se hůř nadává na tým spíku. On radši to vypneš a budeš psát. Jo, to je pravda, no. Spíš přijde a taky desetiletý hlasek. Dobrý den. Čau. Dobrý večer. 10 ročný hlasok. Tak ne. Ano. Tak kolik to viac? Kolko? 10? 11? Wow. Včera jsem mal narodeně, neúkodně se to. Ty jak kde uslyším? Tohle? Tak dej si pnu lety. Ty to jebe, čo je, zapalováš ty Google, alebo čo? Hej. Boha, jeden tu mám, počkej, ty kokot. A... Píš to? Jo, tam se je tu cigaretu k tomu. To mám vedle od seba. Kurva, tak to bude 18 plus. 17. Tak kurva, to tě rodiče refackujou. Já to nerobím před nimi. Dobrý, no. Ale mám to vedle kompu schované. To, no. Pod utěrkou. Mama přijde, ty dej mi tu hadru a to jdu vyprat. Nie, to je čisté. Vy máte kolko? No tak přijde jeden. 99. On to řekl tak systematicky, to nebude mi asi těžké počítat, když je ten samý ročník. To je vlastně, takže Morgana a Ashe? No. Asi jo, no. Tak ono většinou to tak bývá. Jo, nechci, nevím, či se mi chce chodit nějaké strašně nabofila nějaká. Ty, já jsem zvyklý, ti jungleři tu nechodí vůbec. Jo no, většinou enemy jungle chodí na bot. Ale spíš jako to celkem nechápu, jo. Když přijdeš dolů, tak tam máš jistotu 2 kg. No někdy 3 kg ani. No, jako teď třeba ten S bude těžší, jo, bo skáče. Ale tak je bard na stány. No jo, stány slovy, pičoviny. Ale toho jak chytíš, tak je mrtvý, ten nic nevydrží. Dobra. Oni tu můžou jít kurvy s ním.
bohužel spíš vždycky píšu junglerovi, ty vole, jak nemají flash. Oba dva dole. A jim se moc nechce. Tak uvidíme, jaký bude medvídek na hovno. Co jste vlastně, platiny kouko? Cvaj. Pět. To jsem čtyřka. Co se máš čem chlubit, ty vole. Kudá to budu dostávat malou vodu, ty vole. To je jifrén. Kudě. Jsem tady vždycky proč jako půjdu meč. On má Thunder Ward a ještě to zase bude nějaké hovno. Kurva, další co řeší masterky, ty vole. Moji si neviděl, co? Tak a jdeme umřít. Ty vole, to ani nevytahuj. Aspoň mám nějakýho challengera. Já mám sedmičku a nemám ty esence na to. No. No piču, že to tlustěk healuje. Plus to, kurva, jsem netrefil. Jungle Evelyn tu piču, no tak ta Vardena moc nepomůže. Jo, teď mi to taky došlo. Ona začínala dole, tak půjde nahoru. Proč tam ještě zůstal ten Darius, Šulin? Hladý kokot. Měl dávno zdrhnul a dal by si ho. Tak já nevím, proč ho vyšel do něj a neutěchal proč. Kurva, už jsem si žerou do nás, ty vole, že je tu. To až za chvilku. Tak to aj Media tu přijde, ne? Už jde. Media se na nás vykakinkal. Jo, a to koliko má farmy, to je velmi 20? Mhm. Chtěl ty kurko. Oni půjdou znovu.
Musím ten top trošku pokempit, jo, ten Darius strašně dostal. To dáme ty kokos. Dobré, bude jen na midu. No takhle piči. Tak, kdo tam umře? Tak jo, dá prostě hněď šestku, jak přijde. Hněď. Takže oba dva v piči? Mária, ale ten Darius je tak slabý, on nic nespravil zas. Tak choď dolů se nafarmit, nebo na mid. Přitom už to stejně nezachráníš. No, on tam už je GG, ty kokos. Jo, tak už ho nechaj, tam chcípa sám. Víš, že mu to jebe, či co? Oni jdou draka asi. Hoď tam sovu. Nemám. Kurva. Aspoň jednou bys si měl otevřít. Já to vůbec nedávám. Já radši vymaxuju rychleji Qčko a Včko. Na BFku už máš, ne? Jo, to dávno. Tak pojď, potřebujeme ty pingvardy si koupit. Tohle potlej ještě tu půlku. Ať se to spálí a jdeme. Kupte jednu pinku. OK. Hodíš ji k nám do křovy a je budu mrdat tam k ním. A za šestkou by som mohol, ale... Zase tam pochcípáte, ty vole. Red buffom, ale nemalo by mať ultimátku. To už bude mít. Kurva, se bojím toho draka. To tam nemá, to je zbytočné. Dává ho. Zrál. To je zbytočné. Já nemám šestku. Tam nejde. Dobrý, já zachránil jsem draka. Už má účko, ide jak jste v péči. Ty vole. Kurva. A jo. Tak to jsem nečekal, že tady bude. Špína skurvená malá. Kde máme medu pusíka? A nevím, flashoval se ten S nebo ne? Myslím, že ne, jenom heal dal nebo něco. Nebo já jsem dával taky heal. Další si nekoupil pinku, co? Ne. Nemám peníze. Pojdem na bot teraz. Jak tu přijdeš, tak dáme focus barda. No. No až budem mať ultimát, kotrix. Taky nevím, jestli mě dělou pingvardu v kapse, ty kurva, já jsem tu dal pingu, no do píči. Koko dreveny. Vardy tu nejsou. Tady je asi Evelyn. Jdeme. Zix, Zvichte. Kurva. Jdeme do Zicha, ne?
kurva malá. To nedá ten Darius. Já mu nepomůžu. Ježiš. Já se bojím těch chapadel. Jebla. Jak se zastavit, ty kokoze, to je. Draka sam nedáš, no, co? No, ale já už tam jdu taky, tak to můžem zkusit, toho draka. Povedal draka. Říkám sám, vole. Jako já tam můžu oxidovat kolem tebe. Ale ty tak jedno kvečko a zdechnu. A to dávaj sám možno. Tak Ašku tu máš, já tu budu. Evelyn. Do piče. Já bych tam půjdu. Kurva. Ty Medio, potom kup taky jednu pingvardu, jak tu půjdeš na bot, tak jenom tu někde hoď. OK. Pokud tak mám 20 goldů. Erik. Takže dík za pingvardu. Jo, normálně nejde po ty pingvardě. Ten Bart. Aby si kšel ní ví. Neví. Já jsem lepý. Vlastně, že ten Darius jde tanky, ale já jde. Neví oni, tak to je dobrý. Zde se zakonzničím tady tu vardu. Ten čura chodí někde v džungli. On sbírá možná ty blbosti. Ale jde nahoru, Medio, jo? Tady je Bart. Jo. No to vyvolá, možná nebadíš. Ty pušuj ten, jo, EZ-tu, to vypadalo, že kurva tu není. O, pekno. Pěkně. Bár nám jde. Pojď tu věžku musíme dát. No tak to nevím. Chceš tam pomoct tím Zixem? No. Asi jo, ne? Kap! Dobre. Toho draka, pojď. Pojď, Medio, pojď. Okay. Počkej, zoberem. Vyser se na to. Treba. Ale za chvíľu. Asi mi to vyžereš. Evelyn. No, jasne. Teď už draka nemůžeme, ty vole. A to je zbytočný drak, ne? Každý drak je no, nej. Ale tak po něm může být lepší. To je pozorovat to na mě, ale... Ty vole! Oni asi jdou to... Ne, nejdou toho draka. No, však viděl by ten Viktor, prečo... Ježiš, to čemu dalo to dymiť? To podal dole jedniť. Já mám 15. Ty vole, mám blučko, odkud ho mám? Je to enemy. Nevyžral jsem ti ho? No, však ano. Zdrhej. Už mají toho draka zmrdí. Kurva, Evelyn, Gangplank Party. Tak, jdeme nekoupit. To je infernál, se pojďme.
Já to jsem vyžral teda kurva večkem. No. Já potřebuji 30 goldů, potřebuji. Počkáš, ne? Asi. Meďou, jsi mi koupil tu pingvardu? Jo, on ještě nemá penízky. Dovedu na mit. Co dělá ten Meďa? Co ti jebe to čo? Ta Ilaoi mi za tu chvílku dala 1100 damage. Ale to takové killy se nevyplácí, když umřeš. To nečekal, že dostanem taky damage, to myslím, že ho zabijem a ujdem. Jo. Jsi tam sám s Aškou dole. Oh, easy. Evelyn je tu, ale míří dolů. Ne, tu je kurva jedna vyjebana. Ona se neuhně tam. Ona chtěla tu pingvardu, ta píča. Už jo, ale pomáhejte mi s těma pinkama, víte, jak je to drahé, kurva? Kurva, Medi, aspoň červený trinket máš mít. Tady nic nevykouzlíme. Pičo, kde jsou milionky, tyho? Pozor na to bylo, ale někde tam bude asi. Zase jdeš kurva tam chcipnout nahoru. Dobrý moment u skurveného parda. Tak někde. Pičo, jednou se netrefím, ty vole. Tak, pojďme. Help, help. Mám tady Ilaoi. Ty píčo. Jo, jaká mám. Kurva, ta Evelyn taky bere. Stržte si ty klacky do prdele. Ty kytky všude rostou. Píčo. Jak fungují ty chapadla? Proč to kurva roste všude? Ono to šlo po mně, ty chapadla. Pohodě. Jako já jsem ještě nehrál, tak já nevím, jak to funguje. A mně se ta Ilaoi nesmí dostat, jinak dostanu rekt. Voli, postav potom Zizi portál, já ho teď budu stavět. Au, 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 au. Teď po tebe půjdu chapadla do cheata. Karavá. Au. To až kam vyroste, ty vole? Jenom dvě, myslím, že, nebo tři. Boha, ten Darius na to ty nechá chytit. A jo. Pěkný. Špína malá. Ty oni budou draka, nejďo. Jde tam.
vedle. Skurvený. Aaaa, on nešel tam. Kde máš červený trinket? Ezreal je někde tam, asi. Tohle, no, jenom to se dvá, dva já píčo, ale dávají vole za 5 damage. Ta, jo, zrovna 1 ve 5, koko. Koko, to máš kurva smůlu. Spokojený, ale to píči. Ta ultina funguje jak? Čím více nás tam je, tak tím větší dává. Tím je to horší, no. Okay. Pojď barona, pojď barona, dáme ho na rychlovku. Až kopy taky. Jako pak? Jo, tak to kurva nečekají. Tak pak? No jestli ho dáme teda. Tak co chceš dělat, jo? Jako můžem to potankovat, ale nevím, co to dám. Já jdu na mid, jo? Je odlákat, jako že jsem tam. Vidí. Máte ho už? Jo. A pryč. Hlavně, že je 150 dotazů. Ako vážně? Hej, vážně, píčo. Aspoň nějakou výhodu máme. A stavíš ten Zizi? Nestavíš. Staráka potřebuje. Jo, potřebuje ten Zizi, aby se natlačili liney, oni všechny tlačí. Evelyn je na topu. A je z dole. Takže bysme mohli... Běž Mejďo pro někoho. Za chvíli tu přijde Evelyn, kdo máte ping wardu. Říkal jsem to. Jdeš tam dolů? No, jdem. A si tam jdou tři krasavci, jo? Jo. Hezky sova kurva letěla. Co? Stále tam se zvrat. Já jdu dokoupit. To mám. Nevíte proč? Proč nehantíš? Nejďo! Jebej na to! Prikyu! Máteš, že se nevrátil i ten čurák. Na midu, věš. On se typičkuje nahoru, ty vole, Viktor. Jeď po něm, běž, Meďo.
čeká. Ono jo, ale na to proto pušneme. Kurva, baron končí, rychle, rychle. Hej. Mejďo, ty kurvo! Já mám to něco spravit, že? Ale do piče. No, teď zdechni. Kurva. Kde je ten Darius? On odrikoval Valšek. V našej džungli. Nice try. Ne. Četli jste si, co psal Viktor? Jasno. Každé je pičo proti Evelyn a Eliahu. To je taky pičus, ty vole. Další drag v hajzlu. Jedni mu účko. Když od něho už to dorazí ostatní. No poviem mi. Toho draka. Okay, ten drakon kedy je 30 sekund. Dáme tu retu a pojdeme po draka. Kurva Evelyn. Tak asi nič. Víno skurvena malá vyjebana. Kde šla? Dolů vole. Dobre, ja ďalám za tu drakovi do máta. Mrtka vypíčená. Kolik drak? Piča jedna! No už na sebe tá Evelyn. Ten červený trinket si předělej, vole. Máme za 800. Moj. Mrde skurveny. Pičo Iloa. Ok, pomoj, pred mám veľa hápe. Ty ideme do nej? No ja som zachraňoval toho chuja. Iloa, čo tam robíš? A kurva! Just ne. You got a problem. Jau. Oh. I'm quieted. Aška už s náma nemluví? No, nemluvím. Jak to? Protože mám 1.8 kurva. A to nevadí. Já mám taky jednu smrv jenom. Jo, pěkný. Nenervuji se. Jo, pěkný. Počkej, já jsem na toku a to jdu dát zizičko. A barom bude. Ježiš, to je tak otra... Wow. Co je to, to je pičovina? Co to je pičovina proste? 3500 HP a zabije ma za 3 sekundy. Jeden čemp a tank, tank ešte ku tomu. To je taký balans, ty kokos, tento čemp. Už běžím až po... Oni půjdou barona, ty kurvy pomaly.
Eldrin Bard. Darius má dva, jeden item a dostaneme. Ona tu někde vyleze ta pička, skurvena. Rozejte toho barona, my s Viktorem tady to pořešíme. Ilo a chude. Já ho vzdržím. No jdeme barona, to jako nemůžeme jít, když jo. Já nevím, jak to máme dát ty kokos. Takhle. Já jsem kapal. Kurva ta Evelyn, ty vole. Oni toho barona asi půjdou. No tak hod. A zjistíčko mi to tlačí na topu. Voli, Frozenheart, stavíš? Rozdávám Frozenheart. Jo, to zjistí. Udělám bench a postavím Frozen. Ty potom s tím s Mejdou se nepoští do toho čuráka do Iloaha, jenom zkus chránit tu Ašku. On ho rozstřílí. A jak bude za mnou, tak mu pomůžu. Vyhodit zizi. Proč jsem odvěká? Ježiš, morďo. Ale kdyby prostě utěkal, ty vole. Ta píča je nahoře. Iloach tu mám. Nehmi můj zizi, ty kurvo. Help, nikdo. Jo, to možná jsou vednutí, to zase nevyhrává. On prostě je na pidě a Evelyn ty kokoho z Ilavy má nás rozčeká ty vole za sekundu. Darius je úplně na prču. Na Ezri, a ty kokos sa nikdy nedostane, on ma ukajtuje to, čo tu mám robiť. To chce klid. Ty pičo, nemôže sa zastaviť tá mŕtka skurvená. Drak, toho už asi mají. Ty ono potom možná v lejtu s tím Dariusem, jak se konečně naboucha, tak to půjde. Však on má dva itemy. 35. minutě, však on nedostává do hodiny. Bude hodina a hra, ale on nebude mať půl pilku, ale. To má takých topo jedrov, ty kukašové za hodinu hry nedokázali postavit půl pilku. Jsou tu skurvy syni. Tak to bylo rychlé, Aško. Já mám za ten, za zrod. No nejlépe se... A my? Tady dolů. No, počkej. Beru a jdou barona. Udělal, čím s tím začal zrobíme, ty vole. Pičo, bude smrt, ty vole, jak vyšita. Sed na to, Mejdo, sed na to.
Do piče, já jsem nechtěl jít za ní. Alebo... Ne. Pičo! Ty chapadla, kurva. Ne, nechá to nezřivo, zvolím, ne? Běž dát spíš ten Zizidu, jestli tam dojdeš. Ok, běž mu tam. Já ho jdu dát nahoru. Aško si sám. Dej ho do toho druhého křovy. Tady, ať to dojde co nejde. Ať nám aspoň pomáhají takhle. Meďo, červený trinket, si dej ten devítkový. Nevím, jestli máš, nemáš. A když začneme fightit, tak automaticky. Trinket a hotovo. Pičo, pár mi zničí můj zizi. Skurpě. Si vem na to, že jsou tak nabouchaní, tak se držíme. Jdeme barona, rychle, na ferovku, zigze dole. Ha, ty kurva vyjebana, tady máš stůj, píčo a stůj. Zase jsem dostal od Evelyn. Tu není zbytek týmu? To bude daleko. Oni dávají barona. Ne, nedávají. Ale nemají tu Idoach, a vy jste dva tanci. Nevidě, co mnou opět. Evelyn nemá apka. Ten Ziggs nemá ty, tak nevidě. To už se na to vyser. Dobrý, barona jste zachránili. Zase, ta Evelyn mě obešla, tu už je po milion ty tohlensta. Pokaž, kdy dá ten zasraný item a delete na mě. No to jo, tebe nezachráním nijak. Benchy. Já ti postavím Aegis potom. Dobře si, Redba. Za chvíli ho máš. Evelyn to byla, viděl jsi? Mhm. Uh-huh. Jde ti dolů, Evelyn, zdrhej. No. Píče, mám, utěkaj, utěkaj. Kurva, kdyby ta Evelyn nebyla bouchnutá aspoň. Píčka dole. Co tu robit? Zizi, nič, já tam běžím. Běžím, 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 běžím. Právě. Ako piči, jo, ide. Veďo, sem na to. Držím už. A tak jeden za jedno. Zatiaľ. Pičo ty chapadla skurvene, to kurva roste až do prdele někam ty vole. Ale oni dají teď draka. Co to je? To je velký. To nepojdu. S
stavit s tou Aškou to benší. To bude až jako posledně. Akorát ten Darius, kdyby něco začal dělat. Už jsem tu. Takhle udělat pascu. On je tu někde. A jo, oni zabili draka. Piči. Tak já utěkám. Asi do back, no. Tak nejdu, dobrý. Já se mu nesměju. Prej, já jdu back. Oho, tak jdu, no. Chudák. Píčo, Evelyn, hej, Meďo, ona sem půjde na ten Zizi. Já tam nezřívám, já se nechci ani do něj. Ty buzerante, můj Zizi portál. Teda ten další, no to se nedá takto. To ne, to je zbytečné to dávat na stejné místo hned. To zničí a pak čekáš. Ou, barona jdou. Jedni ho tu a se to tlače, jdeme k baronovi. Co to tu bylo? Je někde Evelyn. Já už tam běžím taky. Musíme sundat tu Evelyn nebo něco, já nevím, už jsem mimo. Máme ty dvě kurvy hlavní. No, mohli by ty zajít teraz. No, já se jdu teraz oživit. A jdem dať co zkusit zrobit. Chodte back a zkusit jít barona. Nemají jungle ani tu kurvu jela a vojsku. A ten zik za ně bude, čo? Jo, a po tanku jdu to já, ne barona. Darius je tank. Kurva, škoda, že teď nemáme tu ultinu od Ašky. Pičon se bojí ten kurva Mejdra. Mejdra ty vole, ten čurák. Hej, ten Darius on je tank a já chodím první ty vole. Easy, easy. Jako já už jim nemůžu dávat ani goldy snad, ne? Co to je? To už jenom pro radost. Jo, ale proč jí? Pro mou ne teda. Zabijeme Ašku, ať máme radost. Vem si příklad ze mě. No, jaký? Dvakrát jsem umřel. Já 13krát, a co jako? Ne, jo. Já koupím GAčko. Ať mě zabijou dvakrát. Pak je, prodáš a koupíš benší. No jasný. Jo, ten Darius má takovou farmu jak já, hej. To už mám skoro vyšší. Pičo, mě ty Zizi portály ničí rychle, ty vole, nemáme nikde push. Mě se mu nechce psat tomu kokotovi Dariusovi. Jo, myslím, že tady Ward bude sama. Já jdu zavardit. To je barona. Víčo, tu je Eloy. Není. Není tady Evelyn, ta je na botu, takže to můžeme. Ta Evelyn, to normálně zapne tvoji TVčka, či kterou piču, a ono je 560 movementy. A jo. Ty vole. Mě zabil Ziggs skoro na ulti, no. Tak nejenom Ziggs, ale i Ezreal. Kurva, hoši.
Hoši! Nejděl, pojď zpátky. Už tam běžím. Aška nám zase umře. Jo, Zix nám dělal ultimátku. A potom Ezreal. Jde už barona. Ježiš, Viktor, boha, kratšo, tam je největší šéf. Jež ho mají, už to je v piči. Medio, utečeš? Hm. Já ti zkusím spodem pomoct. Kolko má AP ten bar 5600? Ez na to. Vyzvaný, koľko? No ho nedám to Eze, on je moc upil. Tyvo, oni sú traja mŕtvi, ty vole, vome midom. Až po... No oni... My sme museli toho Eze. Ty vole, však to môžeme. Máme ho. Do prdele už. Teď to byli minioni. No, pošli to rychle. No, to pošli. Wow, my jsme vyhráli, GG. To jsme ještě nevyhráli. No tak ne, ještě no. A možno zobereme inhibitor. 10 sekund do Iliwach. Jo, no, tak vlastně nezobereme nič. Kam dělá si prdel? Jako fucking really to. To nezobereme. To je na to, však nás to zabije. Už aj ta Evelyn ti pojede. Ty Medio, potom z Easy Portali soustředíme na top. Za jak dlouho máš? Mám. Kde mám tam jednu? Pičo, co mám pro round 2000 a nevím co s tím, boty? Já bych si mohl půjčit něco. Ty nemáš ještě full build? Já už mám full build, to už bude defensive item. No už nevím co mám dělat, mě furt zabijou. Ať stojím kde stojím, mají v bázi. 15 smrtí. Jako to mi moc nevylepší statistiky ty vole. Dole piča. A dívej, Aška v čele, velitel. Ne, nejdu nikam už. Počkej, trafíš toho Ezreala? Ultimátko? Pičo, ty... Teď radši zabijem tu Illaoi na tom botu. Jsou všichni. Jdu tam, už tam běží všechno. Někde tady je velmi nádu pod věž. Zase si sám. Nebojujte s nimi, oni tam asi všichni, já tam nesam. A je to Evelyn. Nejde už ti tam do toho piča. Prosím, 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 do piči! Easy. Mečkom ma trafí. Traja sú mŕtvi, chalani, traja. Ja som zabil dva. Poďte mid. Poďte midom. Ja ti teši. Tady je niekde Ezreal. Ja sa bojím. Tam idú. Tam idú, to zabiju. To je môj kill. Pošujte, pošujte tak mík. A Medio, ty jsi to chtěl vzdávat. A ta Illaoi už nerobí také bomby ani na začátku. No, mě ale furt zabijou, stejně. Ašku, do prdele, tady na mě, potřebuje to... Ale já nemám hápka, já musím nakupovat ještě. Kurva, hopu, ten tvůj Zizi portál nestačí na to. Že tam bude další.
Tak super miliony. Skoro hodíme double portal. Drak bude. Jaký to? Aha, to je tento. Najprv musíme zabiť, až potom ho pôjdeme. A nejsem tam. Nemôžeme ísť až keď všetci žijú, ty vole. Tam umrieme. Tak nejak sneaky. Tam naflashujem, tady přes zeď a dáme to. Jo jo. Tak to vyhrožíme potom 7 na smrti, 16. 16. Už jsem tu. Mejdo kurva, ty jdeš. Bad position. Pravda. Darius, ty zmrde, ty máš jít první, ty vole. Tak upušuje se nám to? Proč se přes minionky? Viktor má teleport, on by tam mohl jít. Já nemám vardu na draka. Já no, však už tam to ničí turety. Idem tam. To nikdo jim nejde. Asi jim to necháme. OK, za náma Evelyn, pěkný. GG. Jep. No nás ta Evelyn obešla. Mejďa nám to prohrál. Jo, však bychom ztratili turety, no ale keď tam... ...pustíte fighting. Braň to nějak. To defneš na tu minutu. Mejďo, do toho... tam nebojuji, defuji. Mejďo, mejďo, mejďo. Podběže, podběže. To asi tě nepomůže. No, to sám nedá. Jenom 16 smrtí, easy. Reportujte toho Viktora a hotovo. Jo, jasný, report Viktor, přesně tak. A potom i Ašku za feeding? Jak za feeding? No, co? Možná little bit. Ale to já za to nemohu. Little bit. 16. Tak, Viktor, report. Jo, minus 18. Jedna. To byly všechny moje body. Já minus 19. Meďo, dej znovu. Pásta. Já teďka nejdu, já jsem moc špatnej. Jak nejdeš? Až další já půjdu. Proč až další? Protože jsem špatnej. Ježíši kurva, pojď ty špatnej. Nejdu, další možná. S Meďou ti to vyhrajeme. No právě, toho se bojím. Možná zobrať ještě jedno, jak chcete. Mě to jedno klidně vám. Nebo tak za 20 minut. Asi. Za jednu hru prostě, dejte si jednu hru a pak půjdu. Tak my tu hru budeme hrát 2 hodiny. No tak hrajte. Sound microphone muted.